Vítejte u vysílání Kuřimského magazínu. V tomto vydání uvidíte omezení dopravy při rekonstrukci ulice Legionářská, Kuřimská cyklostezka 2019 a na závěr workoutové hřiště na základní škole Jungmanova. Je polovina září a my se vracíme s čerstvými informacemi o rozsáhlé změně v dopravní situaci, která už v Kuřimi probíhá. U první etapy oprav ulice Legionářská, což je výměna asfaltového krytu vozovky za tichý asfalt, dojde k posunutí dokončení prací z neděle 15. na úterý 17. září. A následující druhá etapa oprav na ulici Legionářské od ulice Otevřené dále bude začínat o dva dny později, to znamená ve středu 18. září. A druhá etapa oprav na ulici Legionářské sebou přináší už i nutnost výměny kanalizace a vodovodu v celkové délce asi 450 metrů. Práce na výměně začnou na křižovatce s ulicí Otevřenou a druhá etapa skončí na křižovatce s ulicí Svatopluka Čecha. A potom při další návazné třetí etapě se tento úsek výměny posune až po ulici Zborovskou. Tomu budou odpovídat i dopravní opatření. Základní objížďka pro transitní dopravu a pro dojíždějící do Kuřimy se ale nemění. Když to budu brát ve směru od náměstí 1. května, čili po silnici 385 do České, tam nájezd na čtyřpruhovou silnici 1/43, po ní kolem Podlesí až na křižovatku Prefa a odsud potom se dá dojet z druhé strany do Kuřimy, do průmyslové zóny. Druhá etapa má už uzavřenou zónu znatelně rozsáhlejší. Bude začínat u kruhového objezdu u wellness centra a končit na náměstí 1. května v přilehlých ulicích. Vjezd do této oblasti bude povolen pouze dopravní obsluze a dále vozidlům s povolením stavby a s povolením městského úřadu v Kuřimi. Tato zóna tedy bude zahrnovat větší část Kuřimi v té druhé části, to znamená, která se nachází víceméně pod železnicí. Jsou to sídliště na Dílech, sídliště na Loučkách, okolní ulice, to znamená Malá Česká, Nerudová, spodní část Božiny Němcové, dále potom Nádražní, Zahradní, až po ulici Brněnskou, Podhoří, a Janskou, ulici U Rybníka, Budějárkova, Zámecká a další ulice Luční, Úvoz, Husova. Ty budou mimo zónu uzavřenou. Každá domácnost, která bydlí v těchto ulicích, ať už s trvalým bydlištěm či nikoli, dostane do své poštovní schránky od městského úřadu povolení do uzavřené zóny, které bude platné po celou dobu uzavírky. Bude přenosná, čili nebude na ní nutno psát registrační číslo vozidla. Mohou si vzájemně v rodině nebo případně svým známým, kteří třeba potřebují přijet, tak si mohou tuto výjimku půjčovat. Zpočátku to bude tak, že každá domácnost dostane jedno povolení. Po vyhodnocení provozu po nějakých 14 dnech pak uvidíme podle dopravní situace, možná bude možno přistoupit k vydávání dalších povolení, pokud je v rodině více aut. Vnitroměstská objížďka mimo uzavřený úsek povede od ulice Svatopluka Čecha přes Jungmanovu po ulici Otevřenou. Zde tento úsek bude přístupný opět pouze pro dopravní obsluhu na příslušná povolení. Především jde o to, aby po této objízdné trase mohly jezdit linkové autobusy. Znamená to, že na ulicích, po kterých objížďka vede, tedy Svatopluka Čecha, část Jungmanovy a Otevřené, budou zákazy zastavení. Policie České republiky bude zákazy zastavení bedlivě sledovat a její nedodržení řešit jak pokutou, tak i odtahem vozidla. Na odtah máme smlouvu s firmou Jirex, která standardně odtahy pro policii provádí. Znamená to ovšem, že auto by bylo odtaženo na parkoviště firmy Jirex do Ostrovačic a tam by bylo k vyzvednutí. Cena tohoto odtahu je 2900 korun, což asi není málo. Po dobu prvních 4 dnů se neplatí úschovné. Platilo by se potom ve výši 100 korun za den až každý další den. Přesto si myslím, že odtažení auta a samo o sobě není příjemná záležitost a apeluji tedy na všechny, aby dodržovali zákaz zastavení na objízdné trase na ulicích Otevřená,
Jungmannova a Svatopluka Čecha. Délka uzavírky záleží především na stavební firmě. Přece jenom je to výkop poměrně hluboký a rozsáhlý na ulici, kde jsou veškerá vedení, to znamená kromě vodovodu a kanalizace, a také plyn, elektřina, datové kabely a další veřejné osvětlení jsou vedeny pod zemí, takže je komplikované se v tomto terénu pohybovat. Ty práce budou muset být pomalé a uvidíme tedy, jaká bude realita. Každopádně stále platí to, že všechny opravy ulice Legionářské, to znamená i třetí etapa, skončí nejdříve koncem příštího roku. Každý obyvatel Kuřimi dostane do poštovní schránky leták, kde budou vysvětleny veškeré záležitosti, které se uzavírky týkají. Mapy objížděk, mapy dopravního značení a kontakty. Vzhledem k tomu, že na té vnitřní objížďce, to znamená na ulicích Svatopluka Čecha a části Jungmannovy a Otevřené, bude zákaz zastavení, nebude zde možno tedy parkovat ani v noci, protože tudy bude jezdit noční autobusová doprava. Připravuje město náhradní parkování a lokality pro náhradní parkování budou 4. Bude to jednak ulice Jelínkových, jednak ulice U Vlečky v té spodní části, přilehající k ulici Svatopluka Čecha, bude to parkování na náměstí Osvobození a bude to parkování v zahradě na nevyužívaném trávníku školy Jungmannova. A toto parkoviště bude z těch všech jmenovaných největší. Od areálu školy bude odděleno plotem, příjezd bude vytvořen koridorem, který bude rovněž oplocen. A parkoviště bude ještě upraveno tak, aby se neparkovalo v blátě, bude zpevněno a bude v noci osvětleno. Takže počítáme s tím, že základ pro náhradní parkování bude především toto parkoviště na dvoře základní školy Jungmannova. Žádáme a prosíme, aby se opravdu toto parkoviště využívalo a neparkovalo se tam, kde zákazy zastavení budou umístěny. Uvědomuji si a uvědomuje se to celé vedení města, že to, co nás čeká v příštím více než roce, nebude vůbec nic příjemného. Každopádně oprava kanalizace je nutná, neděláme to jenom proto, že bychom nevěděli, co s penězi, protože půjde o desítky milionů korun. A chápeme, že to přinese spoustu problémů v dopravě, spoustu komplikací, takže mě nezbývá, než opět apelovat na všechny občany Kuřimi, případně na ty, kteří do Kuřimi dojíždějí, aby se řídili nastavenými předpisy, nastavenými objízdnými trasami, aby dodržovali povolené rychlosti, aby dodržovali případné zákazy vjezdu. A omlouváme se za všechny komplikace, které to způsobí, ale opravdu nám to radost nedělá a děláme to proto, že je to naprosto nezbytné, protože pochopitelně fungující kanalizace je základ této civilizace. Ať jste malí nebo velcí, mladí či už vyzrálejší, na kole či odrážedle. Kuřimská cyklostezka vítá každého nadšeného sportovce už 11. rokem. Letos poprvé můžeme navíc prohlásit, že i za kteréhokoliv počasí. Ta kuřimská cyklostezka je závod pro širokou veřejnost, zejména mládež, částečně i pro dospělé, pro kategorie tzv. Příchozích. A začali jsme ji dělat před 11 lety vlastně jako otevření cyklostezky Kuřim Malostovice. Soutěž je určena hlavně pro mládež, aby děti i celé rodiny získaly pozitivní motivaci ke sportu. To znamená, že ta mládež, nejen ta, která je v klubech registrovaná, ale i ta, která vlastně normálně nějak pravidelně rekreačně sportuje, tak se tady může si mezi sebou poměřit síly. V kategoriích právě zohledňujeme ten věk, to znamená, máme to rozdělený po dvou letech kategorie, kdy začínáme kategorii do 4 let, jak na kolech, tak i na odrážedlech a potom každé 2 roky postupujeme, až se vlastně dostaneme do těch standardních kategorií, který má Český i Mezinárodní svaz cyklistiky, to znamená, jsou tam mladší žáci, starší žáci, kadeti, junioři. A tenhle ročník je první, kdy se nám nepovedlo počasí, možná vůbec první městská akce za posledních 10 let, kdy se nepovedlo počasí, ale jednou to muselo přijít, takže to přišlo dneska. No, vypořádali jsme se samozřejmě velmi těžko, měl jsem osobně dost velké v noci obavy, když hodně pršelo, naštěstí se to počasí
umoudřilo, když jsme připravovali trať a veškeré to zázemí jsme stavěli, tak prakticky nepršelo. V době závodu pršelo mírně, takže na to počasí přišlo poměrně hodně závodníků. Orientační číslo je 50-60. Takže já v první řadě musím poděkovat těm, kteří i v tomhle počasí přišli, nebáli se na tu trať vyjet, přijeli nejenom spocení, ale přijeli mokří od deště, špinaví od bláta, ale hlavně, že přijeli všichni, nikomu se nic nestalo. Takže největší poděkování patří všem závodníkům, závodnicím. Tadáši, jak se ti jelo vlastně v tomto počasí, v tomto nezvyklém čase? Jelo se mi dobře, poprvé jsem tady byl. Ty závodíš prostě často vlastně na kolech? Závodím často. Dobře, a co tě na tom zajímá na závodění, na cyklistice? Celkově cyklistika, jako všecko, no, třeba jak se mám pořádně trénovat a takhle. Zvítězil jsi ve své kategorii samozřejmě, co jsi proto musel na té trati udělat? Já nevím, já jsem se držel toho prvního a bylo to jednoduchý, no. Beru to tak, že je to jedna z akcí, které město pořádá, je to akce, která je mému srdci blízká, to musím říct, byť teď na kole toho moc nenajezdím, protože můj zdravotní stav, respektive zdravotní stav mých kolen tomu moc nepřispívá, ale rád se podívám na ty, kteří to umí, kteří šlápnou do pedálu, dokáží a kteří se nebojí přijet, takže já jsem rád, že se takovýto závod koná, není to žádný závod pro profesionály, není to žádný závod pro závodníky, ale pro širokou veřejnost, pro rodiny s dětmi, na tom to máme vše postaveno a jsme rádi, že to takto funguje i v tom letošním nepříjemném počasí. Musím říct, že ta spolupráce je nejlepší, protože vlastně my jsme spolupořadateli, to znamená pořádá to jak město Kuřim, tak to pořádá náš klub Hardbikers Kuřim, kde vlastně Kuřim nám pomáhá v takovém tom zaštítění administrativním, že všelijaké ty nutné povolení, průjezdy a tak dál a tak dělat. A my děláme tu vlastní organizaci toho závodu. Po tolika letech se nejde nezeptat, jak bilancuje zájem o kuřimskou cyklostezku a kolik tedy má naše město a okolí nadšených cyklistů. No, tak ten zájem se postupně zvyšoval, dosahovali jsme z čísla kolem 150. Zase, když řeknu zpětně, tak nám počasí přálo, že i když byly roky, kdy prostě pršelo, tak pršelo až po ukončení závodu a do té doby svítilo sluníčko a tak dál. Takže si myslím, že vždycky jsme se s tím nějakým způsobem dobře vypořádali, nebo i počasí se nám bylo příznivé, takže ten zájem jako byl. Za historii našeho klubu, kdy vlastně byly tady leta, kdy jsme jezdili nejvyšší českou cyklistickou soutěž na horských kolech, to znamená ten český pohár v horských kolech, kdy jsme tady pořádali mistrovství České republiky, pořádali jsme tady ty závody českého poháru, měli jsme i zlaté medaile, měli jsme stříbrné medaile, čili v podstatě tam to hodně klapalo, bylo to úspěšné, tak postupně ten zájem o tu špičkovou závodní cyklistiku upadá, protože ta, řeknu otevřeně, velmi tvrdá a samozřejmě se nechce takové úsilí dětem věnovat. Ale ta rekreační cyklistika, ta se rozvíjí, že v podstatě vidíme to i tady kolem, jako kolem Kuřimi, jako spoustu lidí, rodin a tak dále, jak jezdí. Je to trošku složitější, protože na jedné straně se snažíme, aby bylo v Kuřimi, jak se dostat na kole do všech částí města. Teď se nám podařilo postavit první kus městské, vnitroměstské cyklostezky. Přemýšlíme i o tom, jak tu cyklodopravu v Kuřimi podpořit dále. A na druhou stranu to není úplně jednoduché, protože silniční doprava tady je velká, mnoho ulic je poměrně úzkých, není kam umístit ani cyklopruh, natož cyklostezku. Takže chystáme dopravní generál a v něm určitě důležitou roli bude hrát i stanovení bezpečných cyklistických tras, tak aby se podařilo časem spojit všechny důležité body a instituce města, aby ten pohyb na kole po Kuřimi byl lepší. Samozřejmě závěrem bych chtěl poděkovat jako za prvé všem sponzorům, kteří pomáhají nejen v tomto závodě, ale i v ostatním, když děláme třeba kuřimskou pumpu na Pumptracku a samozřejmě všem, hlavně všem závodníkům a teda klobouk před nimi, že v těch drsných podmínkách toho deště, takže přišli a závodili.
Ať už jste na letošním závodění přítomní byli či nikoli, díky naší kameře se můžete inspirovat a začít trénovat na příští rok. Konec konců, není nejdůležitější vyhrát, ale zúčastnit se. Workout neboli sportovní aktivita zaměřená na práci s vlastní vahou těla se setkal s úspěchem i v Kuřimi. Workouteři teď mají možnost chodit si zasportovat na nové venkovní hřiště. My jsme v letošním roce pořídili v rámci investic workoutové hřiště. Workoutisté se nám už tak nějak přirozeně scházejí u základní školy Jungmanova, kde zřejmě i na to cvičení mají trochu více soukromí a tak nějak jsme jim i vyhovovali ve spolupráci s ředitelem školy, protože workoutové hřiště při Jungmance může dopoledne sloužit samozřejmě žákům a odpoledne těm, kdo chtějí opravdu posloužit svému tělu na venkovním cvičišti. Sluníčko nám pěkně vylezlo, venku přímo láká ke sportu, takže workoutová hřiště jsou v oblibě nejvíc samozřejmě to, které funguje už dlouhodobě u Srbku v Kuřimi. Nicméně je to pro nás i taková inspirace, kdy se bavíme i s naším provozovatelem fitka, našeho městského fitka Wellness Kuřim. Myslíme si, že část toho fitka by bylo fajn vysunout i do toho venkovního prostoru, protože ať je to jak chce, tak ten workout má jedno velké lákadlo právě v tom, že cvičíte pod modrou oblohou. To sluníčko vás prostě motivuje k tomu, abyste se opravdu hýbali. Původně mělo být hřiště na stadionu, ale tato varianta se nakonec neuskutečnila a potřebné vybavení pro workout bylo umístěno u základní školy Jungmanova. To umístění na tom stadionu konec konců také není špatné, nicméně tam my pro příští rok plánujeme rekonstrukci atletické dráhy. A to workoutové hřiště by nám minimálně v době té rekonstrukce by tam překáželo a je potřeba namyslet jeho budoucí podobu na stadionu teprve poté, až atletickou dráhu zrekonstruujeme. Workout je venkovní trénink a provozuje se zejména na hrazdě, bradlech, žebřících a podobném vybavení. A proto jsou tak populární, protože v podstatě nabízí možnost cvičení, ať jste v jakémkoliv věku. Je to záležitost, která je populární v partách, které skutečně na těch ulicích se pohybují, takže myslím si, že je jenom dobře, že tomu tady i u nás se nachází skupiny lidí přece jenom na chuť. Co vás na workoutu baví? No tak asi to, že se furt překonáváme a že jakoby nám to pomáhá sílit. A hlavně, že pro to tělo něco děláme, ne že sedíme doma za počítačem a že když je hezky, tak jdeme ven a cvičíme tady. Takže to je asi jako největší náplň tady. No tak já jsem původně jako byl tlustej a pak jsem nějak zhubnul. A pak jsem chtěl nabrat svaly a přišel jsem právě, jsem viděl YouTube videa a začal jsem dělat tohle. Dají se takhle i dobře seznámit lidi, že máme stejný zájem a jsme taková velká skupina lidí, který prostě jsme taková rodina. No tak naše parta, tak třeba 8-10 lidí, stejně kluci jako my, taky mají stejný příběh asi. A chodí semka i jako dospělí lidé, což většinou z jiný zemi, jako moc. Čechu tady nechodí jako dospělých, ale oni tady vždycky dělají trošičku větší věci, než děláme my. Workout se dostává do popředí i v České republice, a to nejen do podvědomí mladých venku, ale i soutěžemi. Tenhle rok, myslím, a byl i minulej, jakoby takový mezinárodní den zibu, že v Blansku se jde a tam se zibuje prostě na třeba to charitativní akce, na kterou se zibuje. Čím víc zibu uděláš, tak tím víc peněz půjde na daného člověka, třeba s daným postiženým. Tam se sejde hodně lidí, třeba 100, 200 a všichni zibujou a potom se ty částky nějak vyčíslí a je toho dost.